Jmenuji se Jan Kubica a jsem advokát. Často se mě moji klienti i moji známí ptají na základní otázky týkající se rozvodu. Jako například, kdy je vůbec možné se rozvést, musíme se chtít rozvádět oba, nebo jak to bude s dětmi, jak to bude s bydlením, jakým způsobem se dělí majetek. Protože takových otázek dostávám opravdu hodně, rozhodl jsem se napsat průvodce rozvodem pro laiky. Obyčejným jazykem v něm jednoduše a srozumitelně popisuji základní otázky rozvodu. A jako bonus jsem přidal vzory smluv a podání, které jsou pro rozvod potřeba. Pokud tedy uvažujete o tom, že se chcete rozvádět bez advokáta, je tento průvodce určen právě vám. Jděte na stránku jakserozvést.cz a stáhněte si mého průvodce rozvodem, kterého jsem nazval Jak se úspěšně rozvést bez advokáta a nepřijít přitom o děti a majetek. Na stránce se dozvíte více o tom, co průvodce obsahuje a jaké získáte bonusy.